Dobrý den, dámy a pánové, vítejte opět v našem Navi Barbershop podcastu a dneska tu máme Arona Gunsbergera. Jmenuje se, říkám to správně, Gunsberger? Ne, ale nevadí. Jak se to říká správně? Ginsberger. Ginsberger, tak to se omlouvám. Já jako žid z pravidla, že matka je židovka, tak automaticky jsem žid, když tak mi opravíš, protože tady ty seš ten pravý praktikující žid. Tak tady máme jeden z největšího žida, který ho znám v České republice, protože já neznám moc, tak mi řekni, co je na tom pravdy. Jak velký seš? 172 cm, 174. Takže 184 velký žid? Ne, 174. Jo, 184 velký žid. OK, Arone, důležitá věc, co se tam děje v těch podnicích? Proč tam vidím samý policajty? Vysvětlíš nám to? Tak prostě situace za posledních vlastně 3 roky dneska už od toho který spáchal Hamas toho 7. Tak vlastně poměrně židovskou komunitu ve světě překvapila. Na začátek byla nějaká poměrně velká vlna solidarity, která se ovšem za pomoci manipulací na sociálních sítích změnila jako bezprecedentní vlnu antisemitismu, manipulací, jakou jsme tady snad nezažili posledních 30-40 let. Takže to znamená, že jsou nějaký lidi, kteří jsou antisemiti nebo zmanipulovaní, kteří dělají jako nějaký protest, nebo jak to mám chápat, co to je za bordel? Jakoby ty bezpečnostní opatření, o kterých ty mluvíš, musí si uvědomit, že vlastně ty podniky nebo budovy jsou na starém židovském městě, kde chodí denně obrovské množství turistů a i českých lidí a je zapotřebí se prostě postarat v maximální možné míře o bezpečnost, což dělá samozřejmě policie České republiky a židovské muzeum a židovská obec s tím jakoby aktivně spolupracuje. Ale jakoby to, že vidíš ozbrojené policisty nebo vojáky, vlastně se stalo poslední 3 roky realitou po celém světě. Nejenom v Praze. V Čechách oproti zbytku západního světa je to něco jakoby de facto ráj, protože ten antisemitismus, kromě pár vymletých dementů, je tady určitý latentní antisemitismus, který je tady stovky a stovky let, ale ta hysterie, která popadla Ameriku, Kanadu a západní Evropu vlivem TikToku, Instagramu, Facebooku a těch jako sraček, tak tu Českou republiku tolik jakoby zaplať pánbůh nezasáhla. V každém případě žijeme v centru Evropy a z Drážďan je to tady hodina, z Paříže 10 hodin autobusem, hranice nemáme, takže ty bezpečnostní opatření jsou samozřejmě na místě. A jak moc ti to kazí biznis? Musíš zavírat úplně ten den, nebo jak to vlastně je? My už stejně jako v Izraeli jsme si zvykli, prostě přijede policie, přijedou pyrotechnici, vykliděj to, mládenci si uklidějí plac a pokračujeme dál. Ty kráso, a sere ti to hodně? Ne, už máš úplně jako... Úplně jsem vůči tomu rezistentní. A řekl bys to, když tak ptám se blbě, aby to lidi pochopili, řekl bys si, že jsi jeden z největších židů v Praze? Ne, nejsem největší. A kdo je největší žid? Jsem jakoby asi... Nejslavnější. Protože jsem jakoby vidět na těch sítích, ale samozřejmě chápu ty ostatní, který nechtějí být vidět a bojí se o svůj život a o svoje okolí, takže to naprosto chápu a respektuju. A proč se nebojíš ty? Tak to bych asi lhal, že se nebojím, ale zrovna včera jsem to vysvětloval na Facebooku. Moje babička, která vlastně byla židovka, nebyla vůbec pobožná, nejedla košer jídlo, nebylo to na ní vidět. Jako já. Vlastně, Prostě normální, asimilovaný český žid, jako bylo 99% tady populace, tak stejně skončila v Litzmannstadt ghetto v Polsku a finálně v Auschwitz, který teda jako zázrakem v neúplně dobrý kondici přežila. A v roce, nepamatuju si, 93, 94, jsme měli diskuzi, byla země nešťastná, že chodím viditelně označený, hlásím se k tomu a tak dále, takže měla z toho jakoby strašnou hrůzu
ale a Dnešek mi dává za pravdu, já jsem jí říkal, podívej se, je to pravda, já si to uvědomuju, ale ten antisemitismus tady byl a bude. Já jsem jeden z lidí, který není až tak překvapený po tom 7. Už od starověku, že jo? Prostě ty sračky zase vyplavaly na povrch a ty sociální sítě to jakoby monetizujou a akcelerujou. A já jsem mi říkal, podívej se, když mě někdo bude chtít ublížit nebo zabít, jakože jsem žid, tak mě zabije stejně nebo mi ublíží stejně, pokud se teda nebudu schopen ubránit. Jasně. A takhle prostě já mám nějaký označení, chodím nějak oblečenej a prostě minimálně budu vědět, proč ten útok přišel. On ten útočník nebude taky úplně nadšený, když mě překvapí ze zadu, ale je spousta lidí, kteří se, a já je respektuju, já to chápu, prostě nechtějí takhle identifikovat, nechtějí to dávat najevo, chtějí mít klid, nechtějí mít prostě problémy, nebo se lidsky jenom bojejí, ale to finále by dopadlo pro všechny stejný. Ví se to vidět hodně v Americe, kdy ty woke profesoři tam je to horší, ne? A levicoví židi a LGTB židi tak nakonec s hrůzou jako zjistějí, ať dělají cokoliv a páchají vlastně vlastizradu a jdou proti vlastní krvi, tak pro ty antisemity jsou to stejný židáci jako já. Takže to prostě to nefunguje. Nefungovalo to před Hitlerem, nefungovalo to za Hitlera a nefunguje to ani dneska. Jinak, Arone, jsem ti nepoděkoval, že jsi vůbec přišel z centra, že ty máš toho hodně a udělal jsi čas pro nás. A díky tomu bych chtěl, aby lidi spíš pochopili trošku ty, který jako, protože lidi, kdyby chtěli, tak se trošku vzdělávají, jo, ale lidi jsou líní a radši jim v dnešní době je radši podáno ty informace sami, než aby si to zjistili sami. Já jsem stará škola, ty jsi mega stará škola, že jo, ty jsi zažil komunismus, pak nám řekneš nějaký to, ale chci, aby lidi trošku pochopili, že ne všichni židi jsme ilumináti, nebo takové blbosti, co se říkají, nebo že ovládáme svět, je to jenom z mýho úhlu pohledu, tak mi pak oprav. Ten, kdo ovládá svět, to jsou prostě lidi, kteří mají kontakty a jsou vysoce kompetentní, protože jinak by se zhroutili. Nejde o to, jestli se žít nebo ne. Jo? Na tohle máme úžasný vtip. Povídej. Jede Kohn v New Yorku v metru ráno a má prostě otevřený noviny, třeba Arijský boj nebo Jasně. Ku Klux Klan Daily a potkají ho ty kámoši a říkají, ty jsi se zbláznil, proč čteš jako neonacistický noviny? No jasně. A on říká, hele chlapi, já když ráno vstanu a začal bych číst jako židovský média, tak je to strašně depresivní, celý svět nás nenávidí, vymíráme, obrovská asimilace a je to příšerný čtení. Zatímco když si jako vemu tyhle ty konspirátory a antisemity, tak se dozvím, že vlastně vlastním všechny banky, ovládám veškerá média, Hollywood, vládnu celému světu, no a ta cesta do práce mi tak nějak jako lépe ubíhá. No, takže takhle je to asi jakoby v kostce. A je to samozřejmě ten samej bullshit, který vždycky, akorát dneska je o to nebezpečnější, že ho právě akcelerujou ty sociální sítě. A myslíš, že to je nějaký psyops? Ne, nemyslím si, je to prostě čistokrevný biznis, jsou lidi... Rozděluje a pánují druh typu. Ale já jsem tuhle věc zažil za covidu, já jsem vlastně... testoval respirátory. Jenom sorry, že ti ruším. Ty jsi vlastně proslavil, já jsem si to slyšel, rozvěděl od jiných lidí, ale radši se tam tobě. Ty jsi vlastně jako persona se proslavil, že jsi byl kontroverzní při covidu, že jo? Já jsem nebyl kontroverzní při covidu, já jsem... To mi bylo řečeno, takže... Jo, tak to ti možná bylo řečeno. No, proto se ptám. A to právě těma lidma, který neumějí číst a čtou jenom ty titulky. Aby jsme si to tady ujasnili. Takže bylo to tak, že já jsem si udělal stránku s těma lidma, ty lidi, dřív mě to jako mrzelo, bylo mi to líto, na rovinu dneska jsou mi ty lidi úplně uprdele. Jo, prostě pokud věří těm dezinformacím, ať jim věřej, ať si každý dělá, kdo chce, co chce. Samozřejmě problém je ve chvíli, kdy se jako už to ohrožuje život někoho jiného. Co jsme jako ukázali, že to je všechno v cajku, no a to už ty lidi nezajímalo. To znamená, že ty lidi ti chtějí jako nadávat, tak si vytáhnou nějaký to. A já už jsem vlastně ze začátku jsem jim odpovídal a tak, a teď už je úplně jako ignoruju, zablokuju, protože to nemá smysl, ale zjistil jsem, že ten pattern je vlastně úplně všude. Stejný. Že ty lidi vůbec jako takhle většina národa, teda aspoň doufám, je jako
dobrá, super, na ty kvalitní sbírky jde hodně peněz. Ano. Když je někdo nemocnej, Češi se na to složí. To Ano. zase jako ne, že by to tak bylo Jasně. špatný, ale ty sociální sítě. A samozřejmě ovšem otázka, kolik z toho jsou reální lidi Jasně. a kolik jsou třeba jakoby uměle vytvořený boti. To samozřejmě je jako věc úplně jiná. Jasně. Já jsem třeba udělal pokus, že právě jeden najatý takovej fízl, co bydlí v hostivaři u maminky a živí se právě poškozováním lidí, tak vydal právě... Počkej, jak se může někdo živit? Je to strašně jednoduchý. Ty mu zaplatíš třeba 20 000 a on napíše na mě nebo na tebe nějaký článek, který je úplně vylhanej. No. Nevím, ty půjdeš po přechodu a rozsvítí se oranžová. A on to napíše tak, že si přešel na červenou, zajel si maminku s kočárkem a ještě ukáže kopii tvý pokuty. Jasně, a ta škoda je takový, i kdyby si měl pravdu prokázal, tak ten čas a strávený a tak. A Hele, tenhle ten pičus pak někde napíše, já jsem se splet, bylo to takhle, nemá nic, protože je chytrej, nic si na něm nevemeš, je to úplná jakoby ztráta času a ty lidi řeknou na každém šprochu pravdy trochu. A takhle to funguje, takhle to prostě funguje úplně všude, takže člověk se musí nadechnout, vydechnout a na to se jakoby vysrát, protože s tím jako nic nenaděláš. A to samé je s těma židama. Jo, i tyhle ty týpci zrovna s těma respíkama a to, oni byli ty první, který jako tam metali antisemický hovna, ještě v době, kdy to nebylo úplně jako trendy. Ale jak říkám svým dětem, život je pro toho, kdo se z něj neposere. Někdy je to jako těžký. To souhlasím. Ale jako je to tak. Hele, a ono to je ponaučení, abyste se z toho vzali mladší, i nejenom pro biznis, ale pro vztahy a celkově v životě. Ten, kdo chce, druhá strana, ten, kdo chce tě pochopit, tak se ti bude snažit pochopit a druhá strana, která tě už soudí, tak není třeba prostě vysvětlit nebo obhajovat. Ztráta energie a času, že jo? Pokud prostě seš vnitřně přesvědčený. Já jsem třeba, když se mě na to někdo ptal, a někdo, koho jsem si vážil, že to jako dávalo to, říkám, podívej se, já jsem za život 100% jako každý udělal spoustu sraček, je mi 51 let, jsem v biznisu, dobře, na 51. Jsem v biznisu od 16, není ten, kdo neudělal chybu. Ano. Ale já jsem týpek, který když udělám chybu, řeknu, udělal jsem ji a jdu dál, není s tím problém. Co se týká respíků, ty nehrajou žádnou roli, proč já jsem... Hele, OK, další stigma ohledně, abychom se bavili o ničem jiným. Já teda nevím, jestli to je, protože moje matka byla praktikant, židovka, chodila na synagogu. Já jsem chodil na synagogu, ona mi říkala, budeš chodit tam, aby si byl vzdělaný, protože tam na Kubě máme malou komunitu židovskou a je dost silná, ale taky jako skrytá, ne, že bychom byli ilumináti, jen nechceme prostě, aby vláda jako... se o vás zbytečně zajímala. Tak, protože cokoliv, co je extrémní náboženství, může jít proti smysl komunismu. Jasně. Takže jsme byli jako skromní s tady tím, ale vláda to věděla, ale pokud to neukazuješ na ulici, dobrý. A já jsem měl výchovu, že hned od malička mě naučili zpracovávat s penězma, jako hospodaře s penězma. A teď já nevím, jestli to je výchova mý matky, anebo mi řekni, jestli to je common thing, jestli to je společná věc, který máme všichni Židi. Hele, to jakoby je zapotřebí jít hluboce. Do historie první věc je, že v judaismu byl vždycky kladený obrovský důraz na vzdělání. Ano. To znamená, ty ultraortodoxní a dneska ultraortodoxní, ale před 120 lety to bylo standardní, že děti šly od 4-5 let už do toho do jakoby takový školky, kde se učili číst a psát. To je jedna věc. To znamená, v judaismu je kladený důraz na vzdělání všeobecně. To je common thing. Co se týká peněz, tak to je trošičku to, co říkáš. Je to o tom, že samozřejmě ve středověku byl nějaký, aby se na mě lidi nezlobili, konkurenční boj mezi církvema. Samozřejmě katolická církev vnímala judaismus, když to vezmeme jako konkurenci, snažila se ho vytěsnit. A Vatikánský koncil vlastně ustanovil určitý odvětví, který bylo pro zbožné křesťany nečisté. Ano. To byla výroba peněz, práce s penězmi. Ano, měli to zakázaný úplně. Úplně zakázaný. I muslimy taky, pozor. Taky to měli zakázaný. Je to možný.
Ale samozřejmě muslimové přišli jako trošičku Později, než ty židi. Židi nesměli... Byli první židi, jako první monoteistický náboženství, který je proslavený, je židovský, že jo. Z toho pak přišlo křesťanství, jenom abyste věděli. A potom tak to snad každý ví. No. By se zdivil. A vlastně všechny tyhle ty věci, které byly pro pravověrný křesťany zakázaný, vlastně byly vyhrazený těm židům. Židi nemohli vlastnit majetek, nemohli vlastnit půdu a tak dále. To znamená, že samozřejmě geneticky nějaká ta predispozice k lepším, ale ne každý žid rovná se dobrý obchodník a šikovný obchodník, ale samozřejmě, když tohle jako funguje po staletí a staletí, tak se to nějakým způsobem do toho tvýho genového kódu asi propíše, ale možný, ta doba se samozřejmě mění a každý rodič by měl jakoby vzdělávat své děti, aby byly ekonomicky jako svéprávný a gramotný, což je v dnešní době jako obrovský problém. Ale nemyslím si, že tam je rozdíl mezi židama i nežidama. Znám rodiče židovský, který zahrnují děti darama, já nevím čím, a taky tam může být problém s tou gramotností. Já si myslím, že je to spíš o tom, jak je ten člověk jako i vzdělaný, z jakého prostředí pochází, protože to je právě jeden z těch jako antisemických pověr, že všichni židi jsou bohatí, což je samozřejmě absolutní jako bullshit. Protože nám to bylo přislíbeno 3000 let zpátky, to je ten blbý vtip, co teď konkuruje. Nic takového nebylo při to, a kdyby ty lidi jako věnovali svýmu vzdělání víc než 3 vteřiny na TikToku, tak to možná věděli. Ono stačí 3 minuty denně a za rok seš mnohem díl než ostatní. Hele, tam je další faktor, že rabíni mohli mít děti a ty, kteří měli vědomosti ve středověku jako mníchové a tak nemohli mít děti, že jo? To je taky věc, ne? No tak to nevím, jestli úplně ono, jako katolická církev zakazovala svatby samozřejmě z důvodu, aby se netříštil majetek církve svaté, to je jasný, ale nemyslím si, že by jako ve středověku asi udržovali ty lidi nevědomosti, ale potom církev zakládala nějaký církevní, to si nemyslím, že... Tak ty protestanti už mají děti a tak. To si asi nemyslím tímhle, že to by bylo tímhle, ale dnešní doba se vlastně nedá srovnávat s tou dobou před 120 lety. My žijeme úplně v jiný době, brutálně hektický, všechno se to jako mění, takže to bych jako asi nesváděl na to, co se dělo. Takže v dnešní době nemáš žádnou výmluvu, pokud chceš zvládnout, tak máš veškeré informace a všechno. Jasně. Naopak si myslím, že ta nová generace má miliardkrát větší náskok, než jsme měli my. Mě, když se někdo třeba zeptá, já jsem měl kdysi firmu na sportovní oblečení, ani se neptej v jakém roce, ale prostě bylo to oblečení pro thai-boxery a bylo to v době, kdy tady v Čechách existoval maximálně Russell Athletic, začínalo Kenvelo, to ty mladší asi ani neznají. A já prostě, když jsem chtěl udělat reklamu, tak jsem musel domluvit barter s Bleskem, s nějakýma těma, to nebyl Blesk, s Bravíčkem a domluvit se s Kinem a tak. To je nějaký bulvár, to je nějaký bulvár? Bravíčko byl časopis pro klubky a pro holky, kde vlastně jim radili, jak mají žít, co mají si oblíkat. Takový poměrně jako, to byl německý časopis. Já myslím, jako trendový časopis. No, já myslím, že to asi existuje do dneška, nevím, ale prostě byl hrozně populární. Ale co chci říct, že pro někoho, kdo něco vydal, a nebyl jsem jediný, měl jsem spoustu kamarádů, začínala tenkrát snowboardistická móda, která byla jako top, ale ta reklama byla strašně náročná pro nás. A dostat se do ciziny, to byla prostě mission impossible. Zatímco dneska, když ten mladý člověk nebo jakýkoliv má nějaký super produkt, to vlastně dneska udělá webovou stránku, že ty ani nepochopí, z jakého státu pochází. To znamená, ani nepotřebuje vědět, jasně. Když ten člověk je šikovnej, tak ty meze se tomu nekladou, což je jakoby na druhou stranu zase pozitivum těch sociálních sítí. Perfekt. Pokračujeme. Hele, co se týče stigmatu, já jsem zažil, pak mi řekneš ty, protože ty jsi zažil něco podobného, co já, bohužel, komunismus, že jo, a jakoby to tam pořád je, ale co se týče rasismus, nebo antisemitismus, nebo i xenofobie, já jsem to jenom, tady tím jsem se sešel jenom s lidma, kteří jsou fakt nevzdělaný, že jsou nějakým způsobem emočně zmanipulovaný a ovládaný, aby prostě měli někdo, kdo je takhle zmanipuluje, aby je nějakým způsobem získali moc, nebo aby udělali chaos, aby pak jim dali nějaké řešení. To je to, jak jsem to vnímal já. Protože já, když jsem se sešel s lidmi, kteří jsou vysoce
vzdělaný a vysoce, jakože mají akademický úrovně. Pozor, jsou někteří lidi, kteří mají akademickou úroveň, asi jsou úplně hloupí, jo? Ale který nějakým způsobem mají větší vliv, co se týče kontaktu nebo peněz a tak tam byly různý rasy a neznali slovo xenofascismus a když si to tam objevilo, tak odpovídali tak ti přeju hodně štěstí. Jako slušně, jako nezajímáš mě. Jo, takže já si myslím, že tady tyhle ty nenávistí a tak je, protože je nedostatek celkového vzdělávání. Myslíš si o to samé, co já? Myslel jsem si to taky, že vlastně jsou to jako lidi, kteří mají nižší vzdělání a tak dále. A myslím si, že do toho covidu jsem o tom byl jako přesvědčený, ale právě za toho covidu, a to nemělo nic s antisemitismem, jsem se přesvědčil, že i inteligentní, vzdělaný a úspěšní lidi můžou být prostě jako zmanipulovatelný a úplný dementi. To pro mě bylo obrovské překvapení. Co se týká, jak já jsem vlastně zažíval antisemitismus za komunismu, těch epizod bylo opravdu malinko. Jo, okay. Když jsem si šel pro jídlo v základní škole, a já jsem fakt vypadal jak malý cigoš, jo. Takže se mě paní co vydávala to jídlo, tak jí asi bylo blbý se jí zeptat, jestli jsem cikán, tak říká, tatínek je Itál, jí koukal, ale to jsem z toho neměl vůbec žádný rozum a pak jsem byl na chatě, nevím, kolik mi mohlo být, to si nespomenu, 12 let, přišel jsem domů, roztrhanej, špinavej a máma na mě kouká, co se zase proved. A říkám, rozbil jsem držku 2 kamarádům tamhle přes ulici. A ona, proč? Protože o mě řekli, že jsem špinavej žid. A ona, no špinavej seš a žid taky. No, tak co? Ale jakoby, a ty kluci se to dozvěděli od babičky svojí. Ta babička jim to řekla, oni by toto. A pak jsem by to neřešili asi. Vůbec by to asi neřešili. A pak jsem měl kouzelnou scénu, když jsem byl v nějakých lázních. Opravdu jsem byl malinký, nevím, kolik mi mohlo být. Tak jsem tam měl nějakýho kamaráda, který byl z východu, z Maďarska a on od babičky dostával obrovskou krabici klobás a tyhle a s nikým se o to nechtěl rozdělit s tím malíčkem. A jenom mě dal klobásu. A já mu říkám, hele, to je jako od tebe strašně hezký, ale všichni ostatní od tebe nedosteš, každý žebral, že by to chtěl. A on říká, no, babička říkala, že jsi žid, jeho babička, a židi nejdou do nebe. Tak mě tě bylo jako líto, tak jsem ti dal aspoň tu klobásu. Takže aspoň to bylo jako pozitivní, no. Ty kráso. Takže jsem měl kvalitní maďarskou klobásu. Čabajku nějakou. Čabajku. A vlastně jsem z toho jako neměl vůbec žádný rozum. Pak jsem se s nějakým tím antisemitismem popravdě řečeno příliš moc jako nesetkával. Právě první byly to duo STBáček a STBáček respirátory a vesty, tak ty si mysleli, jak jsou chytrý, tak na mě posílali troly, což byly samozřejmě jejich účty, bylo to jednoduchý zjistit a byly tam právě jakoby židovský jména a jako používali ten antisemitismus jako hodně, ale já jsem to bral, hele, šláp jsem vám na biznis, myslíte si, že to je cesta, kterou půjdete, ten masakr vlastně nastal až potom, škoda, no. až potom, co se stalo s tím Hamásem. Jasně. A vlastně se to úplně zvrhlo do toho, že věci, za který před tím 7. by tě považovali za jako echtovního nágla, jo, tak vlastně dneska se stávají úplně jako automatizovanýma a prostě a to, co mě jako překvapilo je, že velká část těchto lidí jsou naopak vzdělaný lidi. To není kopáč tamhle od silnice, ale jsou to lidi z filozofické fakulty, jsou to z akademické půdy a o to více to jako zarážející, protože tyhle lidi nemůžeš jakoby podezírat z toho, že by byli hloupí anebo nevzdělaný. Já si myslím, že to je z mých zkušeností, protože já jsem žil v různých státech, že to není jenom to vzdělávání, protože ty máš nějakou orientaci, ale taky integrita, jak chápeš sebe a jak chápeš tu společnost, protože když necítíš se nějakým způsobem, a to máme jako evolutivní psychologii, to máme v sobě, že pokud se necítíš zařazen a dokážeš jít proti nějaký jinýho kmenu, což je evolutivní věc, tak i kdyby si byl sebevzdělaný, ale nemáš integritu, že nechápeš, jak funguješ sám nebo jak chápeš, jak funguje společnost,
tak se cítíš emocionálně, že musíš proti něčemu něco udělat, proti někomu bojovat. A samozřejmě my Židi, historicky jsme byli terčem, protože jsme věděli něco a využívali jsme něco, co ostatní nemohli, jenom kvůli tomu, že jsme byli vzdělaní a makali jsme na to. Na tohle ti řeknu, byla moje taková naivní představa. Ano, a že poslouchejte. To, co se jako stalo od roku 1932 do roku 1939 Jasně. a vyvrcholilo to holokaustem, tak a vlastně i předtím bylo to, že Evropa byla nějaká, ano. Jak zpíval Dan Landa, Evropa byla bílá, a ty Židi byli jediný vlastně nějaká minorita, ještě kromě kočujících Romů, ano. která jakoby vybočovala. Ano. Chápu, že pro nějakého sedláka v Polsku, na Ukrajině a tak dále, krom toho, že když ti Židi vylezli z get, začali být obrovskou ekonomickou konkurencí, ano, samozřejmě. tak vypadali jinak, lidi se jich báli, pověry a tak dále. Ještě bych to jako trochu pochopil. Ale v době, kdy vlastně Evropu obsadili 100 000 muslimů a lidí z třetího světa, tak jsem si právě říkal, že když teda bude nějaká nenávist, tak se jakoby rozředí, protože těch divných nebo zvláštních lidí pro toho původního Evropana bude jako spousta. A historie mě zase jako vyvedla z omylu, že se jako bolševici a náckové, což je teda jeden gang, byť konkurenční spojili, protože je společný nepřítel, militantní politický islám toho využil, takže vlastně všichni si našli toho nepřítele, jakoby toho společný, Žida. Jasně. Což je jako hrozně vtipný třeba v severských státech, kde skoro žádný Židy nemají. Ono i tady v Čechách, mě by zajímalo, kolik z našich spoluobčanů opravdického Žida jako kdy potkalo. To je jako poměrně raritní, je to jako potkat poctivého politika. Takže je to jako poměrně to. A vycházejí právě z nějakých jako pověr a to, ale znovu opakuju, největší nebezpečí jsou ty sociální sítě. Zní to blbě ode mě, který na těch sociálních sítích trávím taky hodně času, ale já jsem třeba trávil hodně času na Twitteru, kde jsem se snažil překládat a bránit jako Izrael po těch hnojometech, co se na něj jako vrhli. Měl jsem za ty 3 roky třeba 80 milionů zhlídnutí, což si myslím, že je docela dost. No to je dost, samozřejmě. Ale a v angličtině jsi to dělal? Nebo? Ne, jenom v češtině. To já jako bych měl třeba 3krát tolik, ale já jsem to bylo naschvál pro Českou republiku, aby ty lidi měli přístup k těm informacím. Když někdo něco napsal, pokusili jsme se to nějak odzdrojovat, z 3-4 zdrojů, protože taky se mi někdy stalo, že jsem sdílel nějakou kravinu, jakože jsem taky naletěl, to se stane každému. A tam to bylo jakoby neuvěřitelné, já jsem se začátku s těma lidma i snažil scházet, a pak jsem pochopil, no jasně, až pak jsem pochopil, že to vůbec nedává smysl, že prostě mají buď vymletej mozek, nebo jsou to prostě, spousta z nich byli blázni, regulérní, jakože já jsem nejdřív byl agresivní a moje vlastní děti říkají, hele, to nemá smysl, jako berou ti duši, energii. Komunikovat s nima nemá, ale zkus, a když jsem je rozebral, tak jsem zjistil, toho opustili rodiče, toho zneužíval dědeček, každý měl nějakou jako nějaký problém, tak hurá, jako vylejeme si to na Židech. A když jsem je třeba nějakou chvíli i sledoval, tak ten pattern byl stejný, jestli Židi, tyhle, tamty. Ale na tom internetu to vytvoří nějaký ten a spousta lidí se s tím jakoby sveze. A samozřejmě, jak říkám, i já, který jsem se tomu opravdu pečlivě věnoval, jsem taky naletěl. Prostě někdy ta dezinformace nejde jako odhalit. A plus, neřekl bych, že všichni ty lidi jsou antisemiti. Jako určitě jsou to lidi, kteří, když jsi to vysledoval, tak nejdřív ochraňovali zvířata, pak přírodu. A rozumím tomu, když nemám ten rozhled. Izrael je na druhé straně země koule. A denně na tom TikToku nebo na té síti mě budou ukazovat... To je jako psyops, jasně, tvoří ti nějaký myšlenky, které ani sám nemáš, prostě jasně. Já jako chápu a nemůžeš po těch lidech na druhou stranu jako chtít, aby si to dohledávali na rovinu. Ne. Já taky nesleduju boje mezi Nigérií a sousedama, přiznám se, že nesleduju utrpení rudých Kmérů a tak dále, takže co mě jako sere je to, že já po těch lidech nechci, aby ty vědy studovali a tak dále, není to jejich boj, zatím to není jejich boj, ale když už teda o tom nic nevím,
tak drž hubu, nevyjadřuju. Ano. Já se taky nevyjadřuju k soubojům Sparta Slávie. Fotbal je mi úplně uprdele, je mi úplně jedno, který Magor tam kope do míče nebo ne, ale tak se k tomu prostě nevyjadřuju. Nerozumím tomu, neznám pořádně ty pravidla. Když jsem hrál fotbal jednou, jak to skončilo, že jsem zmrzačil protihráče, nechtěně. Možná to simuloval ještě rok. No, bohužel jsem po letech potkal a ta noha furt nefungovala, nesimuloval, je mi to líto. Ale jo, prostě ale dneska ty lidi mají pocit, že se musí jako vyjadřovat úplně ke všemu, ale oni si, myslím, jako v drtivý většině, aspoň to doufám, jako ale neuvědomují, že můžou někomu ublížit. No. Bohužel s tím antisemitismem ubližujou a říkám, já furt si naivně myslím, že drtivá většina těch lidí, ano, máme tady takovej gang, ale když bych to na celou republiku spočítal, jestli těch psychopatních dementů je 30, tak to zase jako v národě, který má, já nevím, 11 milionů obyvatel dneska, je zaplať pánbůh zanedbatelný. Na západě je to jako fakt horší, ale je to samozřejmě tím, že je tam poměrně hodně teďka těch nových imigrantů z muslimských zemích, kde vlastně měli minimálně 60, no to možná díl, prostě antisemitickou propagandu přímo jako ve vládním programu, takže nelze ničemu divit. No hele, ono i taky je to tím, že lidi nemají co, potřebují nějakou identitu, mají trauma, tak říkáš, nemají co na práci, mají nějakou práci a chodí na pivo, tak je to jednoduchý vzít nějaký terč a mlít, jo, to bylo vždycky, jo. Asi to bylo i ve středověku, čarodějnice, že jo. Nevím, jestli znáš, nebudem se bavit tady o historii, ale ve Španělsku, než objevili Ameriku, než nějak ta vláda nějakým způsobem měla absolutně... ten Žid Kolumbus? Jo, no, to byl z Itálie, ale než vyslali s těma třema, aby objevili tu Indii, že jo, proto Indiáni, že jo, tak aby mohli mít povolení, tak nejdřív vyhnali všechny Židy ze Španělska. Jasně, no. Jo, a pak prostě měli absolutní moc, protože oni měli totiž hodně kovů a dřev, který oni obchodovali Židi, že jo. A řekli, hele, pryč. A pak oni měli absolutní moc. A oni byli zadlužení a poslali je pryč. Jo? Takže to je normální modus operandi, který zlomil snad až Mordechaj Meisl v Praze. Jo. OK. Hele, teď se budeme bavit o takových maličkostech, když tak řekni, jestli to je píčovina nebo ne. Ale jenom nám řekni zjednodušeně pro lidi, co to je košer. No tak zjednodušeně to určitě nejde, je to jakoby... Židi mají nějaký soubor pravidel, vlastně řekněme, že to je něco jako právní rámec a ten právní rámec má nějaký segmenty. Jeden segment je, jak se máš chovat v rodině, jak se máš chovat k bližním, jak to funguje s rozvodem, rituální lázní a další věc je soubor pravidel, který se týká stravování. A to se jmenuje kašrut košer. A je to poměrně extenzivní, je to poměrně veliký. Většina lidí ví, že se nesmí jíst prase. A možná nějaký lidi vědí, že nesmíš míchat maso s mlíkem, ale jinak těch příkazů je... Maso s jakýkoliv mléční produkty, ne? Maso s mlíkem nesmíš míchat. Takže můžeš maso i jak se říká, cheese, i se sýrem? Ne. Takže cokoliv, co je mlíko, jasně. To, co je mléčného původu. Jasně, tak. Jenom bych, protože matka mi to nedávala nikdy maso a cheeseburger to nejes, jo, takže aby to bylo jasný. A OK, a všechny tvé podniky samozřejmě certifikovaný košer, jenom pro lajky, kteří to nevědějí, samozřejmě zbytek asi zjistí sami, pokud mají zájem, ale pro lajky je, proč se říká, nebo to si mě ptají Aziati, protože vůbec netušej, proč košer je lepší kvalita, protože oni, když to ochutnají, tak to chutná úplně jinak. Třeba to trdlo, dáme příklad to trdlo. Já si koupím trdlo za 200 někde v centru a je mi divně potom, jo, ale když jsem měl třeba trdlo, ne, že bych ti dělal reklamu, ale fakt mi bylo dobře. Že jsi si dal jedno trdlo celý. Abych byl jako upřímnej, možná teda, když jsme to, tak jak vzniklo to trdlo, jo, abych se jako... Historie trdla, jdeme na to. Ne, historie trdla, ale prostě mý nepřátelé, zejména levicová lůza, měli hroznou radost, když zjistili, že jsme udělali trdelník, který všichni Pražáci nenávidí.
A jako samozřejmě mysleli si, že to je můj slabý bod a paradoxně mi pomohli k obrovské sledovanosti, tím bych tedy soudruhům chtěl poděkovat. Vzniklo to tak, že mě vůbec nevadil trdelník, který je prostě, je tam spor, jestli je to rumunský nebo maďarský mezi sebou, ale takovýchhle jídel je jako spousta. Ale vadilo mi, jak každý šizuňk píše staročeské trdlo, legendární. Nemá to nic společného s Českem, Nemá to nic společného s Českem. Četl jsem teda nějakou studii, že i ve středověku se někde ten trdelník objevoval, což není žádný zázrak, protože třeba ta naše restaurace má rakouskou herskou kuchyni. Tak jasně, když se tady ty etnici, tady byli Židi, Němci, Maďaři, tak se to míchalo, spousta Čechů má doma jídlo, o kterém ani neví, že je židovského původu nebo maďarského. No a tak prostě klasický guláš český, viď? No, přesně tak. A on i šnicl je echt Praha. Ano. A tak já jsem před nějakýma 7 let vozovat. Tohle mě bylo šumák. Mě spíš jako štvalo, jako spoustu lidí z toho židovského města, že vlastně je to taková facka, že všichni ty turisti nebo lidi tam přijdou a vědí, že všichni mají o šábesu zavřeno. Znamená, že v sobotu prostě máme svátek, kde nepracujeme. Od pátku večera do soboty večera. No v každém případě nikdy nikdo neřekl, že to je staročeský, naopak v těch úvodních videích píšeme, že to je jako Rumunsko, protože my máme recept z Rumunska a tak dále. Ale ten rozdíl v té chuti, na rovinu, není to o tom, že to je košer, ale je o tom, že jsem nebyl línej, sjel jsem do Rumunska a koupil jsem si originální recepturu. A ten rozdíl... Takže ty jsi šel přímo do Rumunska a ptal ses tam jako místních. No jasně, tak nebudu tady běhat po Staromáku a ptal jsem staročeský košer, jasně. No, akorát třeba rozdíl, v čem ty cítíš asi to je, že samozřejmě většina těch podnikatelů, a to nebudu rozbírat, proč to je jejich věc, do toho míchají nebo dělají to s olejem. Olejem, jasně, je to levnější. Je to možný, nevím, nikdy jsem... Co prostředníš, tam máš nějaký olej řepkovej. Aha, ok. Zatímco my máme jakoby vlastní mlíko tady z pražské farmy, který má asi 4% tuku, no jasně, takže samozřejmě to v tom trdelníku i v té zmrzlině ve všem jakoby cítíš. To samé ty ostatní ingredience. Já vždycky, když dělám nějaký biznis, a tohle byl jako humor, ale nechci kompromitovat tu kvalitu. Jasně. To znamená, my kupujeme jakoby košer, ale ty nejdražší ingredience. Samozřejmě, když to do toho jako smícháš, no tak ten výsledek asi vyjde jinak, než když je to ošizený. Ale není to primárně o tom košer, protože tam ten týpek, který si na to jako z mýho pohledu nehraje, je to prostě podfuk pro na ty věřící, tak ten do toho dává ty nejlevnější sračky. Takže, ale to nechci mluvit o něm, ale i všeobecně. Košer ne vždycky znamená lepší. Košer, pokud je to důvěryhodná certifikační agentura nebo rabín, tak je, že to, co máš na obalu, to složení, máš opravdu vevnitř. Košer nesleduje se kvalita těch ingrediencí, ale že jsou košer. To znamená, abych na to odpověděl, když je košer sračka, tak je taky košer sračka. I v Izraeli jsou hrozně rozšířený takový ty křupíky a jako děti to tam milujou, ale nevím, jak se to projeví do budoucna jako na zdraví těch lidí, protože jsou to fakt jako ty procesované věci, jasně. Procesovaný jako oni chutnají dobře, ale jsou hnusný, jako pro zdraví. Tak to jsem třeba nevěděl, to je dobrý. No, to znamená, je to opravdu o tom podnikateli, jak si na tom jako zakládá a tak. Takže u nás bych řekl, že to issue, proč ti to asi chutnalo líp, je, že jsme za prvý zachovali tu původní rumunskou recepturu. Ano, jasně, samozřejmě nás to stojí mnohem víc, protože spotřebujeme třeba 700 litrů mlíka měsíčně. Wow, a mlíko, 700 litrů mlíka. A to je jakoby ještě navíc teda mlíko z farmy, to není tamhle od strýčka zo Slovenska, což je vlastně jenom odstřeněná voda. Takže někde, a já jsem teda rád, že to někdo ocení a pozná ten jakoby rozdíl. Tak jo, děkuju to. A to vám takhle. Pokud máte košer, dejme tomu zaměřený, který jsou OK pro, dejme tomu, židy, který jsou věřící, to neznamená, že tam nemůže jít někdo jiný, ne? To nemá ale u toho trdelníku, protože třeba ta restaurace, co máme, ta je hodně zaměřená na maso a to je jako hodně drahý špás. Jasně. U tohohle trdelníku já jsem šel jako cestou tak, že byť máme tam ty více náklady, to znamená minimálně těch 60 dní v roce. Ty jsi to dělal pro srandu, jak vidím. Přesně tak. Ale to je super, ale.
ale vlastně jsem se rozhodl, že jsem tam dal možná i nižší ceny, než třeba na Staromáku a to. To znamená, na ten košer svět je to ještě levný. Ano. Ale výsledkem je, že tam chodí všichni. Ano. Češi, Poláci, Maďaři, Slováci, což jakoby lidi, kteří nejenom z centra, který mají hodně peněz, vlastně ta cena je úplně stejná, jako když jdeš na Karlštejn nebo někam jinam. A takže tam chodí jakoby úplně všichni. V té restauraci je to trochu jako... Jasně, to je zaměřený. Ale při dnešních cenách, které jsou jako to je tak skoro tam stejný. vlastně to tam může chodit každý. Já vím, že jsem vždycky nadával, jak je Izrael jako předražený, ty jídlo, jak je tam hrozně drahý. A dneska je to v Praze, jako když na nákup, tak No, je v to Praze horší. to je šílený. Je Takže to by nebude vadit, když těm přivezu 500 Vietnamců, dneska řídí to biznis. Ne, vůbec. Ne, že neodláká ti to všechny židy. Ne, jenom kluci dávejte bacha na to, jak furt naháníte ty český holky. Tony. Jo, aha, to je nějaký insider ne, joke. počkej, to radši vyškrtím, aby byl pak To nenaháněl mačetou, až... Ne, OK, výborně. Tak, na internetu kuluje slovo gojim, goj. Jo, a lidi to, protože já jsem se učil hebrejštinu, jsem chodil na synagogu, ale nemluvím plynule, ale učil jsem se každou, prostě tam na mě mluvil rabín hebrejsky a tak. A já to chápu trošku jinak, ale jelikož jsem chodil jako dítě a pak jsem to nechal být, protože jsem cestoval, odcházel jsem z té země, odkud jsem, miluji svoji země, jenom ta vláda je trošku zlá. No, ona za chvilku skončí. Doufám, už to mi říká máma už 20 let. Ne, už tam opravdu je Tak, to. slovo goj a goji, můžeš nám doopravdy vysvětlit, co to znamená, a tady zničíme ten internetový mýtus? Hele, jako slovo goj znamená označení osoby, která není židovského původu. Tak. A to je pouze terminus technicus, nic víc tom není. Samozřejmě antisemiti se snaží z toho udělat jako hanlivou urážku. Jako nežid. No, ale, jako, ale je to... jako snaží se z toho udělat něco neprilativního. Ale je to jako úplný bullshit. Prostě... To je jako žid žena. To znamená, že nejsi je chlap. to jednoduchý. Tak ano. jako buď jsem žid, tak jsem žid. Když nejsem žid, tak jsi nejsem goj. žid. Tak jsem goj. A jako včera na mě řval z auta nějaký individuum, hele ty zasraný gáčo, já potřebuju rychle někam... Takže goj je gáčo, ale gáčo je víc prilativní, že jo? Ale gáčo... Hele, já se nejsem úplně jistý, jestli to bych lhal, ano. jestli to gáčo v původním slova smyslu... Ne, to je slang. Já jsem tady měl Roma, který studoval je vysoký, Jakože to gáčo je nadávka. Je to nadávka, ale není to původně romština. To se vyvíjelo až později tady jenom, a ve Slovensku. Goj není, jako samozřejmě může to být použitý jako nadávka, což může být úplně všechno, ale v původním slova smyslu to na tom není nic špatného. Prostě ten je žid, ten je goj, ten je muslim, ten je tohle. Takže samozřejmě to ty antisemiti jako zkoušejí a je to jako absolutní jako bullshit. Já ti řeknu takovou anekdotu. Já jsem měl tady člověka, který je Rom, a šel dokonce do Indie, aby studoval původ a studoval tady na Vysokou školu Karlovy univerzity romanistiku, nevím, jak se to jmenuje správně, a ještě hinduštinu a umluví i hindsky a starohindsky, takže je nadupaný. A ty věci, co říkal na podcastu, a co dávali smysl, co se týče historie, tak ho tam prostě všichni Romové nadávali, že tak není, že pochází z Egypta a blá, blá, blá. Jo, takže vždycky seš ukamenovaný. Která mě řekla, že Romové pochází, je to jeden ztracený izraelský kmen. Ano, a pozor, oni byli v Izraeli, ale ta historie, tak oni si to nepsali, oni kočovali i přes Izrael, jo, ale jak to není psaný, a on mi řekl jeden vtip, protože on ví, že jsem žid, a řekl, víš, jaký je rozdíl mezi tebou a mnou, mezi Romem a Židem? A já, povídej. A to pak ostříhal, ale já to tam budu dávat, doufám, že ti to nebude vadit. Jaký je rozdíl mezi Židem a Romem? Žádnej. Rom krade přímo a Žid systematicky. Jo. Jak to je čurákovina, ale dobře. On se hrozně smál. OK, tak, slovo goj je jasný, košer je jasný, tak, podívej se, jak jsi oblečený. Ty máš nějaký extrémní koníčky, tohle to jsi oblečený jako biker, řekni nám o tom něco. Ne, to je rašgard na brazilský jiu-jitsu. Jo, tady tohle to, jo? Jo. Ale tady tohle s tou Davidovou hvězdou na místě, to je nějaký gang? Jsi v nějakým gangu? Ne, tomu se nebudu
nejsem v žádném gangu, jsme motorističtí entuziasté. Tady v co Čechách? jezdí no, celosvětově. Celosvětově, A tady v Čechách nemáme žádnou strukturu, což začíná být nějaký tlak, aby se to změnilo, ale zatím jsme jenom prostě kluci, co rádi jezdí na motorkách. A kde to vzniklo? To je americká kultura vlastně, Hele, ta bajková, že jo? to vzniklo, jakoby jestli se bavíš o MC scéně, tak to vzniklo v Kalifornii a vzniklo to vlastně navrátilci, kteří se vrátili vlastně z druhé světové války, měli tenkrát to nebo PTSD, byli vlastně divoký fréři, vrátili se po 4-5 letech války. To byli jiní chlapi, že jo? To byli jako jináčí chlapy. A nebyli schopní logicky jako dneska Ukrajinci, Izraelci se integrovat. Nejde to, prostě se po té válce, je to těžké, je to hrozně náročné. Máš ty jasně, no. Takže prostě jako založili, a tenkrát motorkářství bylo takový, že si koupili 4 bejgle, objela celá rodina jako blok a lehli si na zahrádku, tak tyhle vlastně začali proti tomu rebelovat, jezdili rychle, jezdili bez helmy, dostávali se do konfliktu se zákonem a z toho vlastně vznikla ta MC scéna, ta americká MC scéna, která se potom jakoby rozšířila do celého světa. Perfektní. Teď dáme poslední pauzičku a pak se budu ptát o tobě a tím bychom končili. Okay. Jo? Tak, teď otázky osobní o tobě, nesoukromí. Co ty všechno děláš? Vidím, že tam děláš nějaký jiu-jitsu. Co ještě, jaký máš hobby? Hobby mám akvaristiku. Akvaristiku? Akvaristiku. Co to je? Akvarijní rybičky. Takže máš samý rybičky, jako židovský rybičky tam máš jako? Židovský rybičky mají jarmulku a všechno? Nemají jarmulku, mám africký cichlidy. Židovský rybičky nemám, to jsem ještě, a to je možná zajímavé. Zkusím vygooglit nějakou židovskou rybičku. Okay, ne, dělám celý život s přestávkama bojové sporty. Jaký děláš? Brazilský jiu-jitsu nebo jiu-jitsu? Já jsem začal za socialismu v Rudé hvězdě Hostivař. Tam jsem dělal řecko-římský zápas. Zápasník. Pak jsem dělal karate, ale to za bolševika stálo za prd, protože nám nechtěli dovolit full kontakt. Jo. A pak jsem v raném mládí začal chodit k vlastně člověkovi, který tady tu scénu založil, k Péťovi Macháčkovi do Hanuman Gymu na Thai box. Akorát samozřejmě ten věk nevosereš, Jasně. takže jsem si otočil kolena. Takže ty nohy prostě na tom tréninku už to nebylo to pravý ořechový. Nechtěl jsem z toho jako vypadnout, tak mi nějaký dobrák doporučil brazilský jiu-jitsu, který mě teda jako baví. Je to pro mě mnohem náročnější než celý Thai box a těch zranění je tam asi 100krát víc, ale jako nevyprdnu se na to a dokud se budu moc hejbat, tak jako vlastně kromě soboty jsem v gymu každý den. A co Krav Maga? Co si o tom myslíš? Řekni pravdu. Pokud nejseš voják a nemáš naprosto nesmysl. Krav Maga není bojový umění. Krav Maga je o tom, aby ti někdo neublížil, případně aby z toho protivníka zabil. Takže Krav Maga pro normální lidi je úplně k ničemu, zejména pro ženy, protože ještě ženská prostě má nějakou váhu, tak 50kilová ženská bez výcviku, asi s výcvikem se 100kilovému násilníkovi neubrání. Ale jako nic proti tomu, jestli to někdo chce trénovat, aby se cítil fit, zvýšilo se mu sebevědomí, tak na tom jako nevidím nic špatného. Pak jsem viděl na tvůj Instagram, teď nevím, jestli je veřejný, nebo... Není veřejný. Takže mám to privilegium, že ses mi tam přidal a můžeme se teda o tom bavit. Že tam máš nějaký starý fotky, jak tam máš zbraně, nebo ty jsi sloužil v armádě nějaký? Jako ty úplně stařičký fotky, nebo jak když by bylo 18-19? Asi jo. No to... Ty jsi byl voják, nebo dělal jsi nějaký? Prostě ty stařičký fotky jsou z Izraele. No jasně, okay. A ty nový fotky jsou taky z Izraele, kdy jsem vlastně poučenej těma 2 hajzlama, který mě jako ubližovali mě neublížili. Zabili nepřímo spoustu lidí, kterým jsem vlastně potom už nemohl pomoct, takže ty lidi zabili mnoho lidí na Ukrajině.
Pak to málem zabilo i dost lidí v Izraeli, ale tam prostě jsme si to během 15 minut všechno vyříkali. Tak já jsem vlastně navázal, jmenovalo, v roce 1948, vlastně to málo kdo ví, Ano. Československá republika pomáhala Izraeli při jeho vzniku. Ano. Dodávala mu spoustu zbraní, dodávala letadla, Ano. trénovala piloty, a i nějaký určitý výcvik jednotek. Ta operace se jmenovala operace Čáp, Chasida, a my jsme vlastně po tom masakru toho 7. udělali operaci Chasida 2. Tam už jsem byl poučen krizovým vývojem a nepotřeboval jsem to promovat na internetu, takže se nám podařilo uspořádat sbírku v řádu $1 000 000. A vlastně jsem lítal samotamo do Izraele a zpátky a vozil jsem jim tam pomoc. Akorát vlastně byla dohoda s našima sponzorama a i teda s mojí rodinou, že jsme nevozili žádný zbraně. Na to teda stejně jako nebylo vydaný žádný zbraně, oni nepotřebovali. Jasně. Ale vozili jsme tam právě že pláty, vesty, rukavice, nákoleníky, škrtidla, spacáky, věci prostě proti dešti, houpací sítě a takovéhle věci. A jelikož, a teď nechci se nikoho dotknout, jasně. ale nedůvěřuju těm nadacím nebo ne nedůvěřuju, vím, jak to funguje. Ty prostě vybereš 1 000 000, ale 500 000 sní ta nadace, no nedávno ti lidi pracujou, ale takže jsem tohle nechtěl. Nakoupili se ty věci přesně, co ty určitý velitelé požadovali, a já jsem s tím letěl do Izraele, kde na mě čekal nějaký malinký konvoj a s tím jsme jeli jakoby rovnou na to bojiště a předávalo se to přímo těm vojákům z ruky do ruky, a já jsem si vlastně za to neřekl vůbec nic. Jediný, co jsem si nechal zaplatit, byla turistická letenka a spal jsem buď nějakým, když to cheap hotelu, nebo na té houpací síti, ale víc se k tomu jako vyjadřovat nechci. Jasně. Ty fotky s těma zbraněma tam jsou a je to tak. OK, tak kdybyste chtěli vědět, tak se musíte zeptat osobně, jo, tady se to nedozvíte. Perfektní. A co se týče, ještě se vrátíme k těm tvým motorkám. Takže tady není žádná organizace, ale ty se scházíš s těma, který mají nějakou organizaci? Hele, já jsem jako motorkář, já jsem asi 19 let. Jestli se mě ptáš, mám spoustu kamarádů v MC klubech, ale je to o tom, že aby si byl full MC, musíš se tomu prostě věnovat a první je MCčko a pak je rodina. Okay. Takže z tohohle důvodu já jsem neusiloval, aby Star of Davidson v Čechách bylo MCčko. Jasně. Teďka se dějou nějaký změny na té scéně celoevropský, který nás třeba k tomu jakoby donutí, nechci říkat důvody, ale určitě já v 51 letech nebudu ten, který tomu bude šéfovat, nebo jasně, tak prostě angažovat se třeba můžu, jasně, ale nebudu tomu šéfovat, je mi 51, na té MC scéně to funguje nějak, to už prostě musí udělat nějaký mladý, nadějný inženýr. A pokud se ti třeba někdo ozve, nějaký mladý, který má přístup k penězům a chce to, může se ti ozvat, nebo doporučuješ nějaký stránky, kde se může jako připojit nějaký komunitě? Co to má co dělat s penězma? Já nevím, jak to funguje, protože ty motorky zrovna nebudou stát 10 korun, ty motorky, ne, určitě ta situace jako po tom masakru, který tady nastal, máme tady lidí jako opravdu hodně, ale spousta z nich jsou právě veteráni z těch bojů a tak dále, takže to necháváme jako volně plynout a setkáváme se, projíždíme se, nic víc v tom. Protože je to vibe přirozený, to prostě nic víc bych tam nehledal. Nemáme žádný židovský MC na území České republiky. Chápu. A ty máš nějaký, znají tě v Americe? Máš nějaké působení v Americe? Znají mě v Americe. Ale co se týče třeba těch motorek a tak? Abych to pochopil. Star of Davidson je normálně registrovaná značka, schválená i Harley Davidsonem, ale v Americe mě znají víceméně víc jakoby z jiných důvodů. Kvůli těm motorkám taky trošku, ale je to spíš tím působením mým na sociálních sítích. Můj biznis v Americe drtivá většina těch lidí ani nezná. Jasně. A máš ještě třeba nějaký koníčky a pokud ne, dalo by se říct, že podnikání je tvůj koníček? Je to bohužel tak, podnikání je mým koníčkem. Že to baví?
No jinak bych to nedělal. Jasně. No. OK, a pokud to není tajný, kolik těch podniků máš? Nebo působíš na ně? Ani nevíš. No, tak nejsem Andrej Babiš, Jasně. ale nevím. Nevíš, kolik těch má? To je takový problém, bych chtěl mít taky. Nespočítal. Naopak teda je pravdou, že čím jsem starší, tak se nějakých věcí jako snažím zbavovat, protože rubáš nemá kapsy. Poslední době mi umřelo hodně kamarádů do 60 let věku a jakoby pak to člověka jako nutí přehodnocovat. Jo, protože stejně jakoby čím víc vyděláš, tím víc se o to musíš starat, sežerou ti to daně, nebo nějaký takovýhle dobráci na to pošlou úřady, čojku, aby ti dali pokutu, což je asi jiný způsob daní. Takže čím víc se snažíš, tím víc jako vlastně s tím máš starostí. Dřív jsem šel jako do všeho, protože mě to bavilo, ty biznesy. Dneska už si prostě vybírám, buď mě to musí super bavit, nebo to musí být jako interesantní biznis. Už to není, že bych třeba mě někdo prosí otevřít košer, prodejnu. Vím, že to tady v Čechách nemá smysl, že se jako budu s tím ztrácet čas a ten přínos jako je minimální, takže to nedává jako smysl. Třeba jsem chtěl, hrozně mě bavilo udělat židovskýho barbra na židovském městě. To v New Yorku frčí, ale... Já vím, ale problém je, že třeba ten prostor, který mám, je v baráku, což by asi nebyl problém procházet tím barákem, ale ten prostor je strašně maličký, to je třeba 40 metrů čtverečních, takže by to hygiena nedovolila, že potřebuješ všechny ty umýváčky a tak. A zase provozovat barbara, kde máš 2 křesla nebo jedno, to nedává smysl ani hrozně by se mi to líbilo, ale ekonomicky by to bylo jako, by se to neuživilo. A teď otázka na tebe. Co ti v životě dělá největší radost? Asi děti. Děti. Takže se mám pořídit hodně dětí. Jako není to ráda od tebe, ale... Taky jako když se ti podaří ty děti vychovat, což jako není sranda. Asi ne, no. A prostě jdou si svojí cestou, ale ty vidíš, že se jim poměrně daří a jsou šťastní v tom životě, tak to bych řekl, že byl jako můj nejúspěšnější podnik. Děti, protože to prostě penězma jako ta rodina nejde úplně nahradit. Jak říkají lidi, že si můžeš všechno koupit, nebo všechno se dá vyřešit penězma. Já jsem to zažil zrovna brutálním způsobem jako dítě, že to není úplně pravda. Nenahradíš penězma ani rodinu a hlavně nenahradíš potom penězma to zdraví. A to je právě spojený s tím biznisem, že minule mě zastavili nějaký 2, nevím jestli youtubeři, ale měli takovej ten DJI mikrofonek s tím kocourem na tom a ptají se, pane, jak se dá vydělat na takový auto? A teď jako nevím, co čekali, jestli flipování, krypto. Říkám, no nic, dělám to od 16 let. Aha. Jo, a to už se jim jako nelíbilo, že prostě, že to jako prostě nějaký. Ale dneska samozřejmě ty možnosti jsou nekoneční oproti tomu, co bylo dřív, když jsi geniální nebo šikovný programátor, dokážeš vydělat, když jsi schopnej, dokážeš dneska asi vydělat ty peníze líp než dřív, ale je třeba obrovská jako konkurence. Hele, já mám zkušenosti už pro ty mladý, že pokud seš nějakým způsobem rychle získat peníze a podaří se ti to, tak tam se nastaví taková stěna, zrcadlo, že ti to úplně zkazí charakter, pokud nemáš nějaký základní výchovu nebo peněžní vzdělávání, protože je něco jiného, když pracuješ celý život, na ty peníze chováš se k tomu trošku jinak, nežli rychle, já potřebuju to auto a tak a nějaký krypto a tak a to je pravda úplně, i kdybys to dostal, tak možná je to ještě horší. Mě se někdo zeptal, co bych dělal, kdybych ze dne na den vydělal jako třeba 50 milionů dolarů. Nic by se nezměnilo asi, život že? Změnil. Nic. No, to je přesně to budu asi znít trošku... Byl by to voser, protože bych se ještě musel starat o to, abych ty peníze zhodnocoval, nesežrala inflace a tak dále. Takže bude to znít možná jako klišé, ale ne vždycky peníze přinášejí štěstí. No, to je pravda, ale to člověk zjistí, až je má právě. A ono to je trošku takový, jako trošku voser, ale všechno chtít zkrátit
jako v životě, jako aby si měl výsledky jako se cvičením, prostě píchat si steroidy nebo udělat nějaký podvod, tak ono si to stejně vrátí a pokud nejseš na to mentálně přizpůsobený, i kdybys vyhrál loterii a nejseš mentálně přizpůsobený, tak to všechno ztratíš. Ale ta posilovna, to je další jako extrém, když tam prostě vidím ty kluky, kterým je 22, vypadají jak Hulk, ale prostě oni nepřemýšlejí, že když si začnou píchat testák v 17, tak se už asi nepostaví ten ocas. Když si do sebe ládujou steroidy, nebo prostě občas na mě vyskakují úplný šílenosti, jako na TikToku, teďka s těma peptidama a tohleto. Zkrátky jsou špatný vždycky. Je to jakoby každýho. Já sám mám problém jako s jídlem, protože jim málo, pak se najím jako špatných věcí, takže a ten metabolismus 51 už tak nefunguje. Jasně. Takže vím, že to je těžký, ale znám lidi, co si píchají vlastně ty injekce, které jsou úžasný podle mě pro lidi, kteří mají cukrovku, anebo jsou hraničně. Jasně. To je jako podle mě život zachraňující, ale třeba ta obézní obluda z kaprovky, která prostě si do sebe píchá Mounjaro a hned běží do McDonaldu to dojíst, tak tomu jako úplně... Ale dává si dietní Coca-Colu, pozor. To nevím, co se dává, ale je to úplně... Jo, to je klišé, jak... Vymletá jako Jasně. Dylina, která... Dřív by ji jako nepustili od kurníku jako do baráku. Dneska je to jakoby celebrita, tím zdravíme. Ale je pravda, podle toho, jak ji teď vnímám, že máš hodně sporů, útoků a tím, jaký jsi volnej, tak vždycky přijdou nějaký sračky. Z tvých životních zkušeností, teď pro mladý, co jsi uvědomil za celé léta tvýho života, kde jsi dělal jako největší chybu, kdyby jsi mohl poradit třeba zpátky, když by ti bylo třeba 18, 16. Co by jsi poradil? Já jsem jako v životě, ne že prodělal, ale zablokoval jsem si biznisy v řádu stovek milionů korun právě svojí povahou. A samozřejmě někdy o tom jakoby přemýšlím. Určitě v určitých situacích bych se asi choval trošičku jinak. Na druhou stranu si prostě říkám, já jsem jaký jsem a nevidím důvod jakoby se měnit. Jasně. Člověk se stejně jako věkem mění, třeba u těch respirátorů. Tam jsem se za začátku choval poměrně rozumně, věděl jsem, že ten můj protivník je jako obrovský hovado. Bohužel musím přiznat, to teda přiznávám i jemu, že jsem se nechal vyprovokovat. Že frér mi začal nadávat, vyhrožovat, posílat jakoby výhružní SMSky, no a rozjelo se tornádo, který mě ve finále stálo 400 000 a nějaký ušlý miliony. Ale nebrečím kvůli tomu. Prostě tak to je, někdy seš nahoře, někdy seš dole, někdy dostaneš přezdečku, nedostaneš. Zase, když se podívám třeba na život mýho táty, říkám, ten život je prostě nepřekročil nikomu, ten snad ani nedostal nikdy pokutu za řízení, neměl žádný adrenalin, prostě prožil si takovej... Že to bylo hodně safe. Život prostě, jako úplně, měl jiný styl života. Jasně. Ale vlastně život jako o ničem a pak, když vyprávěl nějaký historky z mládí vnoučatům, tak jsme věděli, že si z toho polovičku chudák musel trochu vymyslet, aby to bylo... Ale každý takovýhle jako není a jak říkal Sunny Barger, můj životní styl jako rozhodně lidem nedoporučuju. Takže samozřejmě jsou lidi, kteří chtějí žít on the safe side, nechtějí být vidět, nechtějí... Umím si představit, že třeba ten útok s těma vestama byl jako pro normálního člověka by byl masakrózní. Mě to taky chvilku jako štvalo, ale prostě musíš jako jít dál. Takže se z věcí neposrat lidi. Ne, musí prostě se neposrat. Ale vím, že to zní jako hrozně jednoduše, ale je to samozřejmě jakoby strašně těžký. Jsou situace, kdy tě to mrzí, mě to třeba z času dávají jako vyžrat i moje vlastní děti, tohle si říkat neměl, tohle si dělat neměl a tak dále. Ale prostě jsem to já a já vlastně u lidí vyvolávám dvě emoce. Buď mě lidi milujou, anebo nenávidějí. Bohužel ta cesta střední se mi jako nikdy nepovedla. A to je lepší. Lepší být milovaný tím, co seš, nežli nějaký masky. Já se nikoho jako nedoproušuju. Chceš se mnou dělat biznis, uděláme, nechceš.
nechceš. Moje rada do života, což ty jsi živým příkladem, být autentickým a nehrát hru nikoho jiného. A co se týče těch lidí, kterým měl si spory a možná budeš mít, jak se říká, nenechat se vyprovokovat, protože, jak se říká, nevím, jestli to říkám blbě česky, ale s prasatem se nesmíš hádat, protože když se s ním budeš hádat, tak nejenom, že ti zašpiní a ještě mu to bude bavit. Hele, je to pravda, ale je to samozřejmě strašně jako náročný. Já jsem to zažíval na tom internetu. Ty poslední 3 roky hrozně dlouho mi trvalo, než jsem se odnaučil reagovat na všechny ty troly a tak dále. Nakonec vlastně mě ten klid na duši přinesly děti, protože jak jsem byl hodně aktivní na tom Xku, tak se to začínalo i dotýkat jejich, nějaké tam jako i šikanovat a já jsem si vlastně řekl, za ten klid těch mých dětí to prostě nestojí. Takže jsem to Xko jako ne úplně smazal, ale vymazal jsem tu aplikaci, což to Xko vyčuchalo, už mi nedávalo takový dosahy, už jsem na tom netrávil 2-3 hodiny denně, protože to bylo jako hodně intenzivní za té války. A mám klid jako na duši, protože abych každý den furt dostával nějaký negativní informace, to je taky nepříjemný. Já si pamatuju, za komunismu jsme měli sociální výchovu a museli jsme vždycky nosit novinky. A v prváku spadnul Bangladéši autobus a umřeli 3 lidi. Ve čtvrťáku každý měsíc tu samou zprávu jsme přečetli paní učitelce, akorát jsme si vymysleli, že jich umřelo 256. Jo, jako vlastně noviny a zprávy se nás vůbec nedotýkaly. Já když se bavím s tou mladou generací, která furt něco řeší na Instagramu, nebo to se mě všichni ptali, a co si teda v mládí dělal? Říkal, prcal a rval jsem se, nic jiného jsem mládí dělal a jediná moje starost byla, abych nedostal pohlavní chorobu, v případě se nestal nedobrovolně otcem. A to ty mladí prostě vůbec jako nechápou. Oni ani neprcají ty mladí. Jsem si myslel, že jsem vylez jako v bobří kožešině s kyjem z jeskyně. Ale já teda na to mládí teďka jako senilní stařec docela rád jako vzpomínám, když už si teda rozpomenu. No. Tak jsi rád tím, co seš? Asi to je super, tak berte si příklad. Jsou určitý věci, které bych změnil, je pravda, že jelikož jsem jako hodně byl, nebo jsem do dneška jako prudkej, tak třeba dneska věci, kvůli kterým jsem měl obrovský konflikty v minulosti, se mě ani nedotknou. Vůbec prostě jsem byl schopný rozpoutat mnohamilionovou válku kvůli něčemu a dneska, když mi někdo něco takového řekne, OK, a jdu dál, vůbec se mě to jako... Hodně štěstí, nazdar, takže tím věkem se to samozřejmě mění a je hrozně jednoduchý být jako chytrej teďka, co bych dělalo mládí, jo, jakoby, dobře, tak bych býval na té pařížský koupil 50 bytů a dneska bych tamhle ze strejdou seděl někde na Kubě a cucal tam jako doutníky a nedělal bych nic. To bych samozřejmě nedělal, tuto věc. Ale prostě z nějakého morálního důvodu jsem to nechtěl. Dneska to vidím, že to byla velká hovadina, ale taky hodně práce, hodně zodpovědnosti, takže to nejde prostě posuzovat. Ať si ty lidi žijou svůj život, snaží se neubližovat těm ostatním a prožít ho nejlíp, jak to jde, protože ta zlatá doba skončila. Teďka už jako to bude jenom náročnější a náročnější. Jo. Tak Arone, kde ti můžou lidi najít, ne tebe přímo, ale na začátku, aby si vyzkoušeli tvé podniky. Já teda doporučuji to trdlo, který se jmenuje Hejmiše Trdlajch, říkám to správně? Jo, já si myslím, že pro normální lidi ten Hejmiše, ale je to prostě normální trdelník. Není to tak, jako že tam přijdete, sníte trdelník a dostanete orgasmus. To bych jako nepřeháněl. A ta restaurace třeba ta... Jak se jmenuje? King Solomon. King Solomon restaurace. Solomon, ale jako říkám, to je vyšší cenová relace. Právě z toho důvodu, že ty náklady na to jsou jako vysoké. Abyste věděli, kdybyste se chtěli vyzkoušet pravý košer. Co by mohli vyzkoušet je, ono jich je několik po Praze, ale v ulici u Starého Hřbitova certifikujeme kolegy z firmy Steiner Kovařík a ty mají jako super kvalitní čokoládu, která je teďka i košer, jako to je jedna z nejlepších čokolád. To je ta čokoláda, kde stojí péro? Ne. To je voda, jo? To je ta čokoláda. OK, Arone, jestli nemáš ještě třeba něco co říct, co bys si chtěl říct? Já myslím, že asi jsme to vyčerpali. Já se jenom omlouvám za nějaký ty vulgarity. To dáme pryč. Protože se jakoby přiznám, že to téma těch neprůstřelných vest pro tu Ukrajinu
se mě jako dotýká, to je jedna z mála věcí, která mě jako dokáže do dneška vytočit, ale zase to beru pragmaticky, prostě o tom je život, tak to jako je. A jinak, no, hele, Arone, já děkuju moc, že jsi přišel a upřímně mě se to líbí víc, když člověk to říká z emoce právě jak to je, i když to zní třeba pro společnost vulgárně a tak, samozřejmě vždycky nějaký lepší způsob, ale říkáš to bez masky. Hele, a to si hodně vážím. Ale pravdou jako je, že třeba to moje publikace na tom Twitteru, tak moje starší dcera, obě byly hrozně kritický k tomu a já jsem prostě to jinak nedokázal a nedokážu, takže jsem třeba ten svůj účet nabízel někomu, kdo si myslím, že je mnohem šikovnější než já, píše ty věci s rozvahou a tak dále, nedává do toho žádný emoce jasně. a tak dále a on sám mi odpověděl, ne Arone, já chápu, že to může vypadat kontroverzně, ale ty lidi tě sledují právě proto, jaký jako jsi. Což ty, jasně. A když se tam budeš přetvařovat, nebo to všechno necháš napsat umělou inteligenci, která to jako učiše a napíše líbivě, tak to nedává jako smysl. Takže na tom Twitteru já jsem prostě za rekordní čas, jako jsem Twitteru vůbec nerozuměl, nazbíral třeba 8 000 followerů, což je hodně na Twitteru, no to je, ale samozřejmě je tam spousta lidí, co si mě zablokovala, protože se jim nelíbilo, jak se vyjadřuju, anebo právě ty respirátorový chlapci, vždycky, když se něco dělo, jako když jsem byl třeba účastný té střelby na té filozofické fakultě, tak se to moje jméno tam hodně objevovalo a oni toho využili a házeli tam na mě hovna, takže spousta lidí jakoby. Jo, by the way, co se týká filozofické fakulty, až tam budete mít dceru a budete 2 metry od té střelby, tak mě pak můžete chodit vyprávět, jak byste se vy, hrdinové, zachovali. Ta filozofická fakulta, já jsem na ty sračky na Twitteru nereagoval právě k respektu k mým dcerám a jejím spolužákům, kteří tam jako zahynuli, ale opět byli to většinou lidi, kteří by se jako s odpuštěním posrali 800 metrů od té budovy. A takže jako ty lidi prostě někdy se chovají jako opravdoví kreténi a prasata. A ta filozofická fakulta třeba jako poškodila, nebo jako ty děti to vnímají jako špatně do dneška a to vedení filozofické fakulty pro bezpečnost svých žáků neudělalo za 4 roky vůbec. Samozřejmě. Nic. Ale to jsem jako nechtěl tady jsem tahat. Jasně, to nevadí, ale je to třeba říct, tak to řekni. No. Mimochodem, Aron, milujte ho, nebo ho nenáviďte ho, je to právě Aron. Díky, že jsi přišel. Ahoj. Tak jo, naschle. Čau. Šalom.